večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Tak už jsem taky doktor. Doufám, že to bude taky na titulcích, dneska ještě ne, ale příště. Moderoval doktor Jan Kraus. Můžou napsat i do teorie, to mě nevadí. Já jsem to studoval společně s paní Řápkovou, s tou starostkou z Chomutova. A já jsem taky, jako ona, dělal zkoušky u toho pana profesora, co zemřel. Dokonce já jsem pak na zápočty chodil k té paní profesorce, co taky zemřel. A vedle nás seděl spolužák, jsme byli tři, který by to mohl všechno dosvědčit, kdyby nezemřel. Hlavně ale titul mám a jedeme dál. Jinak musím říct, já jsem takový proevropský, ale začíná mi ta Evropská unie líst na nervy. Podívejte se na to zpětně. Jo? Co kvůli té mizerné unii je, tak zaprvé nám vyčítali, že jsme si sundali vládu v době předsednictví. No tak je to naše vláda, my si sundáváme, nandáváme, to je naše věc. Pak zase, že jsme poslední, kdo podepisuje Lisabonskou smlouvu. Teď zase s tím komisařem. Jo, já mám už z toho takový trauma, že jsme pořád poslední, něco nám jako nejde. Kdyby nebyla ta mizerná Evropská unie, člověk by mohl mít pocit, že žije ve velmi dobrý a spořádaný zemi. Prosím vás, tohle pro takový fanoušky, jako jsem já chodím velmi rád do asijských restaurací a asijských obchodů, protože v mém okolí třeba večerní prodejny potravin a podobně mají jenom asijští obchodníci, ale jsou vynikající a velmi zdvořilí. Nicméně je to přece jenom trošku vzdálenost, i jazykově je to náročný, tak nevím, jestli to všichni umíte, tak jako já se považuji trošku za specialistu už dneska, tak bych vám udělal takový malý slovníček, abyste jim dobře rozuměli jako já. Takže bíden, to znamená v takové restauraci dobrý den. Co komu? To znamená, jakou si přejete přílohu. Se šupem? To je s kečupem. Hošici? To je horčici. K písí máte co? K pití máte co? Čus? To je džus. Srajt? To je sprajt. Douchut? To je dobrou chuť. 26. To může být 26 nebo 96. Našanou? To je naschledanou. Paní má vysráno? To je vybrala jste si slečno? Emi česky. Emi česky. Taková univerzální odpověď, že umí česky. Cica pade. 300 pade, to je na tržišti. Stejně tak na tržišti můžete dostat otázku. Tetka Belu? To znamená, chcete zboží zabalit? Šuši, paní, šuši. Šuši, že vám to sluší. Počkej, počkej, tak dobře. Dity jsou, dity jsou. To znamená, je vám to akorát. A pak, to jsem slyšel nedávno, číslo dobrý, vy velký. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Sagwan Toffy. Sagwan Toffy, herec, zpěvák, ale taky autor scénáře. My jsme se přece kdysi sešli, když jste měl dělat nějaký film. Ano, mě potěšilo, že jste mě tam nabídl roli, pak z toho sešlo zase. Nebo mě potěšilo, že se vám to líbilo. Mně se to líbilo. Já vím. Já přesto, že jste Sagwan Toffy, tak jsem byl přesvědčený, že můžete udělat dobrý film. No tak vy máte takovou zvláštní, jaksi bulvární aureolu kolem sebe, to asi víte, že jo? Tak všem jsem si. Vy teďko hrajete muzikálu, že jo? Já po dlouhé době, možná vlastně poprvé hraju v muzikálu a dokonce hraju poprvé v divadle. Já jsem teď se vystudoval konzervatoř jako divadelní, ale po konzervatoři jsem vlastně nešel do divadla. Ano, my jsem víme. Se zalekl.
No zalekl, tak jste měl pěknou, kvalitní jinou zábavu, ne? No, tak vydělával jsem víc peněz, než bych vydělal v divadle a já říkám, jako, že jsem se nechtěl vlastně uchlastávat v divadelních barech, ale spíš je to tak, že bych se tím asi těžko uživil. No to tak v té době. S tím hraním no, tak bylo. No, tak já jsem natočil film, pak jsem dospíval pár písniček třeba na playback. No dobře, ale vy jste měl slavný film Ty kamarády do deště, ano. Že jo, jednička, dvojka, trojka, kolik jich bylo? První film byl Vítr v kapse. To bylo s Vaculíkem? Ne, to bylo, když vlastně mluvíme o tom, že mě vlastně objevil vlastně režisér Soukup, tak to byl první film Vítr v kapse, to mi bylo, jsem byl v prvním ročníku konzervatoře, bylo 17, můj první film jako velký. To se chytlo, to bylo no, vlastně, a pak jsme udělali jako komerční film, víc komerční, Kamarád do deště 1, no, pak byl Kamarád do deště 2, ale musím říct, že vlastně to byl vlastně dva filmy s režisérem Soukupem, potom Větrovka. No, a byli jste taková dvojice s Vaculíkem, že? Byli, no. Jsem myslel, že jsme k sobě jako pasovali. Pasovali dobře, no ale pak. I tak jako i v životě jsme trošku každý jiný a pasujeme k sobě. No dobře, a Dávej ber, jest čeho? Dávej ber, to byl hit vlastně, to byl hit, který byl na konci písničky Kamarád do deště 1. Kamarád do deště. A to bylo super, na to jsem pyšnej, protože Dávej ber, vlastně to byla první pecka, kterou napsal Jano Baláš z Elánu a s Patejdlem to dělali a text tenkrát dělal Janíček Pergner vlastně. A teďko ten muzikál, co mě budete hrát, ten jste napsal? Já jsem napsal muzikál, vlastně libretto k muzikálu. Ale já musím říct ten scénář, co jste mi tenkrát dal, mě se líbil. Děkuju. Ale byl problém pro některý ty měšťáky, že ho napsal Sagvantofy. To je vždycky problém. Že jo, máte to takový problém? Mám velký problém s tím. Že jo? Vždycky nevypadáte jako takový ten autor, co jde pro šedivělý z kavárny s tím, že pochopil, že svět je třeba změnit. No, tak to nevypadám, ale fakt musím říct, že vlastně moje image, už jsem se na to tak zvyknul, že vlastně vypadám tak, jak vypadám. Vypadáte výborně, teda aspoň holky si to myslej. Možná. Což vadí některým těm dramaturgům, pak když schvalují ty vaše látky. No, ale já musím říct, že to, chtěl jsem říct tohle, že vlastně mám, když chci pak dělat normálně seriózní nějaký věci, tak mi ten Sagvantofy vlastně překáží. Normálně si žiju s Sagvantofem dobře, takovým tím bulvárním floutkem. Jo. No, protože vlastně v podstatě tu image mám a za tou imagí si můžu dělat své věci. Vlastně v podstatě mě bulvár vlastně chrání. Jo, vy to necháváte jako takovou neplatnou zónu a žijete si. Je to tak, jo? Ale blbý je, když jdu něco dělat opravdu vážného, něco napíšu, nebo chci, aby to někde se prosadilo, tak začne tak problém. Velký problém. Je to od Toffyho, ani to nečto, oni to nezajímá, už je tam nějaká prostě. A verze, tenhle člověk nemůže přece možná, světu nic dělat. A možná je to taky tím, že vlastně to čtou chlapy většinou. A tam je možná, máte pravdu, že někdy je to taková. Všimli jste si, že já jsem tu roli přijal tenkrát? Strašně jste mě potěšili. A když jsem šel tenkrát za váma do divadla, tenkrát mě tam vlastně, jsme tam šli s producentem, že jo? No. S Honzou Bílkem. Ano. Já říkám, já bych strašně chtěl, aby to hrál pan Kraus. A já jsem šel do divadla, jako, a už jsem měl ten mindrák, že když už jsem šel za váma do divadla, že vlastně vstupuju do divadla, že jo? Já antikrist divadelní. Jo. Myslel jsem si, že mě vyhodíte. No a po té době jste se nevozval. Teď jsem tady. Až teď. No. No ale tak co to je za muzikál tenhle ten? Tak já vlastně nesnáším muzikály, protože muzikály mě nudějí. Chápu. A my jsme si podobní antikristi dva. většinou ty muzikály jsou takový, že vlastně se veme nějaký téma, nechci jmenovat nějaký znám, nějaká známá osobnost, myslí se nějaký příběh a do toho se píšou písničky a většinou ten příběh je plitkej, nebo a ty písničky jsou takový, že jsou tam, aby se vydělali prachy, tak vlastně je tam třeba jeden hit nebo dva a jinak se nudím. No a to vaše teda? To je. No tak pojďme. Tak, moje. Vlastně vzniklo to tak, že před mnoha lety, doktor Janeček, František s Michalem Davidem chtěli dělat film Disco příběh. To bylo ještě před tím, než byla Mamma Mia. Pak zkoušeli dát několika scénáristům a různým jiným textařům, asi 10 lidí to zkoušelo napsat. A všichni se na tom vylámali zuby, protože to měly být hity Michala Davida, nebo ty Kroků a tak dále. Ale přesně tak. Komponovaný do nějakého. A do toho měl být napsaný, nebo měl spojit ty písničky nějaký příběh. Ano. A spousta lidí to dělalo přede mnou. A po letech vlastně Michal David, protože furt se ta myšlenka opakovala, a pak mezi tím už byla Mamma Mia, tak se jim to vzdálo jakože dobrý, jakože, že by se na tom dalo něco asi trhnout, jo. Tak oslovili mě, protože já jsem psal nějaký články tenkrát a Michalovi se to líbilo. Říkali, tak ať to zkusí Sagi.
A mně se to líbilo, pro mě to byla výzva. Ano. Protože ty věci, které jsem psal já, ty byly těžko do... Nemohl, měl jsem problémy s tím Sagwanem Dauphinem, takže ano. Jsem to těžko realizoval. Tak tohle vlastně bylo tak, že já jsem si sednul a poslouchal jsem ty písničky. A proto jsem je měl rád, neměl jsem k ním despekt. Možná proto se mi to povedlo udělat ten příběh vlastně. A já jsem ten příběh... Tak jste napsal na ně příběh. Protože vlastně. Samozřejmě jsem si uvědomoval, že to může být, že lidi to můžou jako považovat za srágoru. Že to budou stejně jako někde. Samozřejmě, to je jasný, ale a že ty písničky jsou vlastně takový, že sice si je všichni zpívá, na Majdanech je to největší bomba, že jo, ty vysokoškolá, ale stydějí se za to. Když si doma zpívá to Michala Davida nebo vy ne, tak se bojíte, aby vás někdo neslyšel. Ale všichni ty písničky znají, zlidověli, je to prostě, jsou to šlágry, dneska ano. Už jsou to vlastně lidovky. A ukázalo se, že ty melodie jsou dobrý. Máte, jsem se někde taky dočet, trvalej vztah dlouho už, jo? Píše se ledacos, no tak jako já, jak ne, říkám. Ne, já jenom, že jsem to čet. No, oni píšou ledacos, tak jako musím říct, jo, že vlastně... Píšeli, no, jo. No, od dob, kdy jsem vlastně měl ten vztah s těma dvouma děvčatama, tak furt se k tomu vracet. Pane, ty dvě děvčata myslíte... myslíte Krajinovou, nebo? Já jsem se nechtěl zaplet, myslím Krajinovou. Krajinovou. Ale to se ta k tomu... druhá byla... Ta druhá byla Darinka Rolincová. Co? Je. Špatný? No dobrý, dobrý. Bylo to dobrý? Až moc dobrý. No, čili od té doby se jako... Ne, od té doby, tam jsem se poučil, od té doby jste vlastně... se poučil a od té doby už máte jako ošklivější, jo? Ne, od té doby už nevodím a nedávám na odiv svoje přítelkyně a kamarádky a tak, takže... Se s nima skrýváte teda jako? Nechodím s nima, ne, neskrývám se s nima, normálně žiju normální život, ale nechodím s nima na večírky. Normální život to asi úplně není, sakvané. Je to úplně normální život? Jo, prosím vás, jenom takový náznak toho normálního života. Jakou nejdelší dobu jste třeba chodil na stejnou adresu? Jak nejdelší jsem měl vztah? Vždycky dlouhej, třeba 7 let. Dobře, to byl jako takový stěžejní vztah asi. To byl můj první stěžejní vztah. První stěžejní, a k tomu byly ty drobný doplňkový, kde jste si vlastně zjistil, že tenhle je přece jenom nejhodnotnější. No ne, pak byly, to bylo ještě před těma děvčatama, ten 7letý třeba vztah. A s děvčatama jsem byl taky dlouho. Takhle, ještě před těma děvčatama jste měl 7letý vztah? Ano. Pardon, to jste měl teda od jakého věku zhruba ten 7letý? To vypadá, tak. Že už od dětství máte trvalý vztahy. Víte co, ono se to zdá. Ne, jako... tak já jsem váš fanda v podstatě, no, jako... to můžete říct. Já vám to závidět nebudu. Ne, čili od kolika let jste měl ten první takový jako... Já jsem začínal docela pozdě. Já jsem vlastně měl první děvče jsem měl v 17 až, protože jsem hrál hokej, jsem sportoval. Takže jsem vlastně když jsme točili Vítr v kapse, tak jsem se zamiloval do jedné slečny tam. Pardon, za vztah považujete to, že jste se zamiloval až? A s tou jsem byl dlouho, s tou jsem byl 2 roky. To můj první vztah byl dlouhý. Vleklo, no. A potom teda byl ten 7letý. Tak byl 7letý. No to bych se o tom musel podívat, nějak mi to nepasuje, ale... No a... Ne, jak to... Sám, to nebyl 7letý. Nebyl, že jo? Nebyl. No byl 7týdenní, ne? Co? Ne, nebylo. Máte pravdu, jak kecám. No, já vám celou dobu lžu, ale nechtěně. Nechtěně. Čili dali bychom to do pořádku. Takže v 17 to byl ten první vztah? Ano, dvouletej. Dvouletej. Jsem dojížděl, jezdil jsem vlakem do Plzně za svojí láskou. No, byla hodně ta prodleva v tom stavu, tak to díl vydržel asi, že jo? Než jste dojel, zase odjel. Je pravda, že to byl vztah na dálku, takže... Ty držej díl, no. Nedržel proto, že byl na dálku. No, protože... no, to je jasné. A taky jsem měl ještě práci. Jo, práci. To byl nervák teďko. Čili to byl ten první, ano. Ten skončil potom, jste se vyjezdil jako a určitý období hledání bylo asi, že jo? No minimálně týden tam byla prodleva. No, měl jsem nějaký období, kdy jsem hledal a taky jsem musel získat zkušenosti, že jo? Takhle byste to bral jako doslova jako školení? Ne, když jsem neměl vztah, tak jsem získával zkušenosti. Ale samozřejmě tím, že jsem natočil film a začali, což je dobrý, popularita je dobrá na to, že máte blíž k těm děvčatům, když ten film je dobrý. No, podle toho, jako co hrajete, jak vypadáte, tak, já bych to nemohl potvrdit úplně.
tak já jsem hrál ty pohraničníky, to s holkama vůbec nehejbalo. Kreten voják. Já to viděl, to bylo ze Soukupem, ne? No, já to viděl, jste byl sexy, ale pohraničník. Možná pro vás, to jste první. To jste první, jo. Ale dobře, no tak jste měl být k děvčatům, jak jste se snažil z toho teďko vykroutit, tak kdy přišlo to, jak si nějakej... Další vztah? No. Když jsem vám říkal, první vztah byl dvouletý, to je dost. To jsme probrali. No. Tak bylo období hledání. Pak jsem měl. A pak jsem lhal, nebyl 7letý, byl 4,5 roku. 4,5 roku. Ano. Pak byl 4,5 roku, ten už nebyl vzdálený, dálkovej, nebo to? Ne, ten byl pražský. Ten byl pražský, ten skončil a pak po přestávce? Pak jsem měl nějakou přestávku, tam jsem získával ty zkušenosti. Zase zkušenosti jste nabíral? To je strašně zajímavý období tohle. To si tak představuji, strašně že jste s nějakou tou holkou někde říkáte, já jenom sbírám zkušenosti. Ne, sbíral jsem zkušenosti tak, že jsem neměl stálý vztah, ale měl jsem několik... Hledání. Tak, ano, přesně tak. Doba hledání, získávání zkušeností. Získávání zkušeností. Aby příště přišel... zase nenaletěl třeba, nebo tak. Ano. Jo. Pardon, a pak přišel teda ten 7letý? Nebyl 7letý. Tak kdy byl ten 7letý? On vůbec nebyl. Pak byl dlouhý vztah. Vy jste sečet ty dva vztahy dohromady, ten 4letý. Ne, tak samozřejmě jsem měl 7letý vztah jeden. Jo? Ano. To bylo období po děvčatech. Tohleto po děvčatech, to zní hrozně divně. A to je jako nějaký středobod děvčata? Ne, mě to trápí, já se vždycky stydím před nima, vlastně, když oni si čtou ty články, oni se mě na to furt dokola ptají, ale znáte to, furt dokola. Protože od té doby, já říkám před období před děvčatama a po děvčatech. Po děvčatech jsem se poučil, že nebudu chodit na ty mečírky a na ty mejdany. A oni to stejně budou furt psát, že chodím na mejdany a na večírku, i kdybych tam nebyl 3 roky na žádný pařbě. No a což zase tak nehrozí, že tak dlouho byste nebyl, ne? No, na ty oficiální nechodím, na ty party moc. Ne. Nechodím na jiný s kamarádama, kolikrát jdu třeba po hokeji, protože chodím rád furt hokej, třeba 3x týdně, tak jdu s klukama na pivko, pak jdem někam. A je to lepší, než chodit na ty večírky, takový ty oficiální. Tak. Ne, to chápu. A ještě, tak kdybyste ty zkušenosti, co jste načerpal, kdybyste se tomu hodně věnoval, kdybyste mohl shrnout, co jste jako získal za zkušenosti? Protože přece jenom dá se říct, že v tomhle tom jste jeden z mála, kdo věnoval takovou pozornost získání zkušeností v soužití s ženama. Máte nějaký poznatky? Mám. Takový základní? Mám. Už vím, co bych chtěl, jaký mi vyhovujou. Vím, co funguje, co nefunguje. Pardon, co funguje třeba? To by mě zajímalo hodně. Funguje. Já vím, co nefunguje, to bych mohl přednášet. Ale co funguje, já jsem tomu věnoval taky velkou pozornost, já jsem vůbec nic nezjistil. Víte to, vy jedete v tom bulváru, vy si opravdu myslíte, že jsem nějaký odborník na tom, na nějaký ženy. Ne, funguje třeba to, že myslím pro mě, no. Že mám rád, když jsou děvčata vtipný, to mám taky rád. Když jsou chytrý, to mám taky rád. Když jsou v pohodě, to jsou tolerantní. Rád. To mám taky rád, všechno tohle mám tak rád. Tak jsme na tom stejně. Tak ty zkušenosti jsme sbírali asi oba dva. No ale já je získal, aniž bych je čerpal teda. Já taky. Já to teďko jakoby, jako jdu do historie a vlastně se o tom bavíme. Já o tom přemýšlím až teď. A když vám něco vadí hodně, jako, tak co vám tak vadí nejvíc v rámci těch zkušeností, které jste získal? Blbost, ale to je tak všeobecně, to není u holek. Mě vadí pardon, lidská... Blbost vám vadí okamžitě nebo až po čase? Až po čase. Až po čase. Čili necháváte tu šanci na zjišťování. To je relativní, jak myslíte dlouho ano, čas? Po 8 letech najednou zjistí, že ona je hloupá. Ne, já jsem... Tak jsem to nemyslel. Ne. Večer třeba, když jsem někde obíněný a je mi dobře na baru, tak mi hloupost nevadí. Ale ráno už mě štve. No a jenom tak ještě ten aktuální stav v rámci čerpání zkušeností jste teďko, nebo jste zakotvený nějak? Vypadá to, že sám nevíte. Jak říkám, já vás mám rád, abych vám to klidně řekl, ale nechce se mi jako tady před všema. To vypadá, že jste zakotvený. Třeba jsem zakotvený, no. Dejme tomu třeba někdy, občas. To jste to tak sagvanovsky upravil. No, ale tak co myslím, že by opravdu nešlo, Sagvané, že by jsme si tady dneska s váma nedali Dávej ber. Živě. Já teď musím cvičit, no. Tak jo. Že byste nám to předvedl naživo. Ano. Sagvantofy!
jen samá bota. Ty dostáváš se sám už do života. Pojď otevřem a jdem do jeho dveří, tak vystartuj a vlítnem tam. Už neváhej, tak pojď a zmáčí kliku. A v životě my dva jsme v okamžiku. Tak zabouchej jen víc, tak zakřič na něj. Ten za dveřma jsem já. Dávej ber, dávej co máš, co můžeš. Dávej ber, třeba se svlíkni z kůže. Dávej ber, nedělej fóry, no tak dávej. Tak dávej. Život už díl ve frontě stojíš, jsi nabitej, tak co se bojíš? Vem za kliku a vstup a zakřič na něj, ten za dveřma jsem já. Dávej ber, dávej co máš, co můžeš, dávej ber, třeba se svíkni z kůže, dávej ber, nedělej fóry, no tak dávej. Třeba se svlíkni z kůže, dávej ber, nedělej fóry, no tak dávej, tak dávej. Dávej ber, dávej co máš, co můžeš, dávej ber, třeba se svlíkni z kůže, dávej ber, nedělej fóry. Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Lucie a Petra Molnárovi. Lucie a Petra Molnárovi jsou dvojčata, což si možná někdo všimnul, ale ne jednovaječná, ale dvojvaječná, což je taky hned vidět. Měli bychom říct, že vy jste vystudovali herectví, hrajete, vlastně studujete ještě dál, ale už jste hráli v Hradešinském divadle, že jo? Obě? Tak těž. A všiml jsem si, že často vás obsazují obě najednou, dokonce i do filmu, že jo? Ano. No často to nestává. Často ne? Ale raz se nám to stalo. Stalo. Tady jste hráli, že jo? V Česku. Ano. U pana Žizera Stracha. Ano. Jste hráli jednu postavu? Jsme hráli jednu postavu, byla to pohádka, Tři životy, bylo to na ČT jednotke. Ano. A na Vianoce to bylo. No a jak to bylo rozdělený, ta figura, jako? Lucia hrála pozitivnu a já negativnu. Prosím vás, jste hrála pozitivní? No. A vy negativní, nevadilo vám to? Nie. No neříkejte, tak... Trošku. Já myslím, že to je taky lepší. Ale, no a... Mě to ujelo, pardon. Teď vidím, jak jsem byl celý život blbej. Dívali jste se, jak Sagman zpívá? Ano, dívali jsme se, a jsme si tancovali a zpívali do toho. S ním. Vy jste si vzadu tancovali a zpívali, jo? Tak trošku, abychom se uvolnili, keďže to je relácia. Uvolněte se, prosím. No. A my se naštartovali už předtím. A vy si jako umíte tak jen tak zaspívat, tak bude, ne, vy jste na to školený v obě, že jo? Tak trošku, hej. A umíte to jako a kapela jen tak? Tak umíme to. No, tak máte konzervatoř, děláte vysokou školu muzických umění, tak s dovolením, kdo by to měl umět jiný než vy dvě. Ale jak se na tom hlasově, máte v tom nějaký rozdíl, nebo máte stejný hlas?
myslím, rozsah? Máme asi rozsah rovnaký. Rozsah je rovnaký, ale farba je iná. Barva je iná. Mohli byste to skúsiť nejak? Tak zaspievame vám, ale takú, je to rómska pesnička. Veľmi sa nám páči, je naša obľúbená a kvôli tomu sme ju chceli, ak teraz zaspievame teda, ak no, tak môžeme. Dobře. Tak však veďte, Sagvanovi zostaňte v klidu. Môžeš tancovať. Vy ste nezačal spívať s devčatama, jo? Tak môžeme sa spolu môžu tancovať. Ne, teď ne. Vy se dívejte na mě, slečno, prosím vás. A zaspíváme si, jo? Dobre, a my ťa aj vyspíme? Neupravujte se, není proč, vypadáte dobře. To uvolňuje. Pohyb je dých. Dobře, tak něco předveďte tak jenom krátce. Tak, dobré. Daj si. Mula z mange, miri daj, me pašla te peša, Avgaroval, la krevasta, kaleču mi dal, projagamen navikal, mamo miri, soske mat mamo, tu mu klal, a čilome, a bekor koro, krásný, aby jsme to neprospívali celý. Mně jenom napadlo, že bude půlnoc, aby tady pořád budete krásný. Že oni bývají někdy dlouhý tyhle písničky. A tak, když jste v Praze třeba na delší dobu, tak co tak večer děláte? Co je takový vaše, jaksi... No tým, že sme tu boli väčšinou pracovne, tak po tej práci celodennej, alebo teda keď sa točilo niečo, alebo aj keď niečo sa skúšalo, tak človek ostane unavený. Áno, to znám dobře. A tak si ide lahnúť spať a nepotrebuje nikdy ísť. Ja viem, a neříkejte mne, Bobie, že si chodíte 3 mesiace každej večer hneď lahnúť, že ste unavený z práce. Lucia si 3 mesiace pravidelne chodí lahnúť. Ale ja vážne. A ja si idem von. No a když si idete ven, tak kam si tak v Praze idete? No, tak to nikdy neviem. Uh-huh. Čili vy vyjdete a necháte to ako osudu? Nie, vždycky mám pri sebe nejakých ľudí, ktorí ma niekam zavedú. Jo. A kde Sagvan, požurujeme. Uklidnete sa, ten tam přikivuje nadšenie. No, ne, ale tak máte pocit, že to je teda rozdíl medzi Prahou a Bratislavou takhle večer? Ale určite áno. Uh-huh. Tak my máme veľmi malé centrum mesta, čo tam je fakt naozaj asi 5 diskotek dokopy. 4, no dobre, tak 11 divadiel. Že vy to tak dobře víte, když chodíte hneď spát po tý práci? Hovoríme i o tom. Že takhle? Vy to vyprávíte. Myslíte si, že to je výhoda, že ste dvojčata, nebo nevýhoda? Je to výhoda. Jo? Áno. V čem? V tom, že sme dve. A dokážeme sa doplňať. Áno. Moc hezký. Lucie a Petra Volnárovi. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Josef Hausmann. Pan Josef Hausmann, původně vědecký pracovník, že jo? Původně vědecký pracovník, ano. Ale jinak slavný autor slavné knížky, která se jmenuje Základy mužského šovinismu. Děkuju, že jste řekl slavný. No tak jest, se vydala 15krát, nebo... Tak nějak, no. Že jo? Prosím vás, s tím šovinismem mužským, s tím jsou docela problémy, protože to je téma, kde když se do toho pustíte, tak je asi velmi silná odezva, že jo? A já tady pak mám něco z té knížky, ale co vás tomu vedlo tu knížku napsat? No, vedlo mě tomu
to, že mě tak odsejchovali, já jsem vlastně ten termín importoval ze Spojených států, kde byl dávno zaveden, protože tam jsou takovýhle věci hodně pokrokový, a tam jsem se ocitnul někde v nějaký biochemický laboratoři, a když mě tam tak neopakovaně nazvali, tak jsem si říkal, jako, proč mě tak nazvali, když jste to tak... Jako šovinistou. Jako mužský šovinistou, občas se tomu ještě v té americké terminologii dodává male chauvinistic pig, mužsko-šovinistický prase. A tak jsem se jako zamyslel, proč, jako, když vlastně, co to znamená ten termín? Ano, a... pardon, prase nebo to šovinistický? Šovinistický prase. Šovinistický prase. A dospěl jsem k takovému závěru, že vlastně to je označení člověka, který, označení normálního muže, který natolik opovrhuje nějakým předstíráním něčeho, co není, že řekne tu pravdu rovnou. Jo. A ta pravda spočívá v tom, že nám, chlapům, se hold na ženách líbějí, promiňte, v první řadě jich těla. V tom vidíte, že jste se ani nějak nepozastavili. Ne, to je tak zhoustlo, ten vzduch, že já jsem se bál podívat na Tofiho dokonce. Ale začal jste pěkně. To... No, ne, dobře. A teďko ten problém, to znamená, tohle je taková vaše základní teze. No, víte, on je to, každý chce přišít na triko, že moje. Já se proti tomu bráním, ano, že ne moje, že to patří ale mužů. Chlapů. Normální chlapů. Tak. Dobře, ale na druhou stranu ta knížka, když bychom to shrnuli, zhruba obsahuje co? Zhruba obsahuje problémy, kterým se chlap... který se přizná k tomuhle tomu vyznání, se kterým se potýká. Ano. A potýká se teda hlavně v tom, co s tou další součástí ženy. Jestliže my chceme to tělo, jo, takhle, co s tou osobností. Jste to jako rozporcoval. Co s tou osobností, že jo? Protože tak my, vemte si takový příklad, že jo? No. Tak jedete na výlet, na víkend. Takových víkendů já se svými kamarády zažívám, jako já nevím, kolik jich je, 56 v roce. V pátek někam vyrazíte a jedete někde, tam se sejdete v hospodě a v sobotu se jde třeba líst. Líst kam? Na skály. Na skály, na skály. Se lék teď. Tak, a teďka máte kamarádku a ona by nejradši s váma. Jo, co je tam taky s váma na tom víkendu? Jdeme tomu, že máte nějakou partnerku stabilní a ona, a kam zase furt někam jo, takhle, že bych ten pátek, jo, a ona by nejradši s váma, jo? Jo. A teď začíná ten rozpor, co s ní. Jo, vy řeknete, zůstaň s tím tělem doma. No, ono by se proto tělo našlo upotřebení. Ale... Ale až si prostě ráno s klukama dám 4 piva na terase někde v hotelu, až půjdeme do skal, až se tam všichni zalezeme a až prostě potom půjdeme k táboráku a až se zvrátím s kytarou vedle ohně, tak pak je takových 20 minut proluky, než usnu. A tady by se výborně hodila. To zase... No a co tomu říkají feministky, tý vaší knížce? Dostal jste nějaké poděkování? Nadšený dopisy? Pane Hausmane, konečně někdo? Ocenil nás, co vlastně na nás praví kvality. Ne, feministky, vy jste teďka tady smíšil dva termíny. Feministky a ženský. To jsou dva různý termíny. Aha. Feministky jsou neženský, ženský. Jo. Feministky, ty se mnou na vejlet ani nepojedou, protože oni nepotřebují muže, že jo, na co feministka muž. Když jsou spermobanky a další prostředky, jak nepotřebují mužovo pohlazení, nic. To jste, to feministky... Pardon, to já nevěděl, že vy jste ochotný pohladit, protože z toho vašeho vyprávění to tak nevěděl. No. Jste mluvil o tom těle, mě nenapadlo, tělo se hladí, že jo. Jste po té kytaře i něžnej. Tak... No to jistě, tak 20 minut, co byste tam dělal. Jo, to vydržíte, jo. Tak to je bomba, to já nevěděl. No dobře,
Čili ty feministky to nepotřebujou. Ty to nepotřebujou. To jsou ženy, jako, ty samozřejmě proti mě vedou útok, ale z jiných důvodů, protože já se netajím nenávistí vůči feministkám, ale ne z důvodu toho, že třeba se neslučujou s tím názorem, kterým otevřeně vypráví o tom, o preferenci muže pro ženské tělo, nebo pro určitý aspekty ženského těla, ale... No takhle, že stačí určitý části vlastně. Ale, už to porcujeme. Ale já jim vytýkám hlavně jinou frontu, kterou oni vedou, a to je rozvrat rodiny. Což je vážný téma, to by se asi nepatřilo. To by se asi nepatřilo. Řekněte mi teda takový základní vaši představu té rodiny, kde to je všechno normální. Tak v té rodině to je všechno normální. To vypadá asi jak. Chlap přijde s kytarou domů. Ano, to je pravda, jo. Neděli večer. Přijde s kytarou domů, jenom že... Malinko je od piva, pobavený s klukama, všechno zlezli. Ano. A teď se vrací. A teďka dává vezmeme to od tý neděle. Dětem, že takhle ten chlap má vypadat. Aby se jednou, až dospějou, když jsou to třeba dcery, aby se nedivili, koho si to vlastně berou. Aby se nerozvádili kvůli tomu, že prostě hold se chlap sebral a vrátil se za týden někde z nějaký... To nebyly puntičkářky, jako. Cituju teda z vaší knížky. Prodejná láska je nezbytná z mnoha na prvních pohled pochopitelných a zdánlivě i paradoxních hledisek. Jsou to zachování důstojnosti muže, utužení manželského nebo partnerského svazku, měřené snížením rozvodovosti, charitativní účel, snížení sexuální delikvence, zabránění šíření feminismu, šíření sexuální osvěty. Čili prodejná láska jako charita. Prodejná láska jako charita, no. No. Představte si, že máme kolem sebe tisíce hodných lidí, kterým osud nějakým způsobem nedopřál. Jsou to mrzáci, jsou voškliví, chudí, na kolečkových židlích. Tyto lidi se, teď je bohužel přestává legrace. Tito lidi poslouchají v hospodě, když my se bavíme o ženských a co, kde, kdo ano. Zase někde zbalil a tohle to, on tam tak uznale a přitom v hloubi duše říká, kdybych já aspoň jednou tak mohl zjistit, co to vlastně ta ženská je. Tak na to je. Uděláme sbírku, řekneme, hele, kluci, Thailand, Franta ještě neměla ženskou, dáme každé 300 a otlačíme ho do bordelu, že jo? Co je na to? Ještě jednu... Ale vidíte, lidi se divějí. Oni se smějou. Oni se takovýhle... Ne, počkejte, já vám něco řeknu. Je to dobrý, jenom bych poprosil takyho bodvíc, pak se ho bordel. To je v našem finančním zájmu, že jo? No takhle, to je prostě. Podívejte se, ono, kdyby člověk se přizpůsobil ty ženě, tak by se musel zúčastnit, já to nazývám ženský neprogram. My mužský, my prostě máme celý den co dělat. Můžeme chodit na tenis, na ping-pong, na volejbal. Na karty, hrát, na kytaru, no, všechno, ano. My to máme narvaný den. A ono je to nebaví. Ona dělá lobo, ona si zakojí a zesilenout, jo. A nebo si pustí seriál a prostě má nějaký neprogram a já se toho neprogramu nechci zúčastnit. Já chci pryč. A teďka jdu teda pryč za svým programem. Ano, tím které je kvalitní a pestré. Kvalitní samozřejmě. A večer po kytaře chvíli tělo a pak zase program. Správně. No. Správně. A ona do toho seriál, kojení, nějaký nákup. Nebo a svou osobnost. Jo, takhle. Ještě to jsou osobnost, představte si, já jsem přesícen osobnostmi, já mám takových kamarádů, kteří jsou opravdovými osobnostmi, a ještě tady nějakou osobnost. No dobře, ale vaše paní jako neměla osobnost, měla nebo jste to z ní vymlátil, nebo jak to... Měla osobnost a já jsem mi tu osobnost uznal. Se máší a nejmyslí pokoj. Ale vymezil jsem mi hranice samozřejmě. A jak se, prosím vás, vymezování hranice vůbec nepředstaví u manželky? Nechoď mi sem do pokoje. Tak daleko jsem to bohužel nedotáhl, jo. Ne. Tak daleko jsem to, takže jsem nedotáhl. Samozřejmě, že v tom vymezování hranic, každý vymezování hranic je posunování bojových linií, že jo. No, to je jasný. A jedinou linii, na které já jsem získal navrch, protože tam jsem neměl žádný odpor, je svůj čas.
Svůj čas. Svůj čas. Toto jsem tak, že prostě to vymezení bylo teda, že pondělí až pátek od 6 do 10, kromě teda středy, kdy jdu na volejbal, a čtvrtka, kdy jdu na hokej, a víkendy pryč. A vás to dovede hodně vydrážit, ten jejich neprogram? Pokud mě do toho nezatahují, jenomže víte, člověk je někde, kde má ten program s velkým P a má zase týho červíčka, sakra, ona tam sedí doma a už zase nadává, že tam jo, já taky nejsem. Kazí vám ten program. Kazí mě ten program, protože přece jenom mám svědomí a říkám si, chudáček, ona tam musí koukat na seriál a, no to svědomí a já je tady mátím do kytáru, svědomí je protivný. Svědomí je protivný. Ale prosím vás, co když tam jste a tam nějaký váš kamarád má partnerku, ženu, přítelkyni? Většinou, co s neprogramem teda evidentní? Většinou je potom takovýhle člověk zdrojem posměchu, protože ta partnerka tam zívá, nadává mu takovýhle blbce, jak jsem vůbec mohl tahat. Pokoukli se chlastají, čemu takovým mu hovadinám se smějou a tohle to nakonec ho odtáhne od toho ohně nebo z té hospody pryč. A my si všichni řekneme, ještě jsme tu sousem nevzali. Josef Hausmann! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponesa nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.